Krásný den, je 28. dubna 2020 a je 6 hodin nebo 18 hodin odpoledne. Tady je moje pracoviště. Já mám připraveny pěstební nádoby, tady ty konstrukce na rajčata, mám připraveny kalfasy a všechno tady mám. Závěsný květináče připravený na osazování. No a teď budeme osazovat a připravovat. Tak a teď vám řeknu nějaké moje informace, které jsem dneska získal. Telefonoval mě jeden pán, který si před 3 týdny u mě koupil roubovaný rajče a říká, už je mám přes 0,5 metra veliký, mám to na okně, mám to stále tady v tom květináčku, co s tím mám dělat? Tak jsem mu říkal, ať spočítá, kolik je od spodu výhonu. Tak napočítal 1, 2, 3, 4 a napočítal i 5. Říkám, a nad tím 5. výhonem nebo nad 4. výhonem uříznout. A jak to máte teď velký? No, je to tak třetinový. Říkám, výborně, a teď budete spokojen. Takže možná máte ty samé problémy. Já budu sázet tady do těch našich, do té mé speciální nádoby na rajčata a vysadím pouze dvě rajčata a povedu je na 3, na 4 výhony. Tady už mám připravený ty dráty stočeny. No, tak se to přiváže k té konstrukci a bude jich tady 6. Taky tady do té konstrukce místo rajčat jeden lílek Sultán F1 v loňském roce fantasticky narostl. Takže tady jeden Sultán lílek. Tady mám připravenou nádobu. Papriky budu sázet do takovýchto nádob. Jedna sazenice do takovéto nádoby. Tady budou papriky. Do stejné nádoby, jak je tady na ty rajčata, se budu sázet. Takže tady bude jedna cuketa. Je tam 50 litrů substrátu. Takže rajčata, papriky, cukety. Melouny to ukážu později. Lílek, to jsem vám ukazoval, že přijde. Lílek do... Ještě to zopakuju, tady ty rajčata odělám. A vysadím tady jeden lílek. Tady už nemusím dávat žádný ty dráty. Ten lílek, potom jenom zapichnu klacek. Tady ho upevním a vedu ho nahoru. Týká hnojení, samozřejmě, že budu používat a předvádět vám Altron Silver, hnojivo na list. Vynikající hnojivo s nanostříbrem. Teď ho taky užívám. Nanostříbro užívám, Mumio užívám. Vstal, to jsou takové speciální přípravky od mého kamaráda, který to vyrábí. Takže nanostříbro, úplně super. No, tady jsou připraveny kalfase a budou se vysazovat okurky a takové věci. A co je potřeba? No, tady to mám hromadu připravený substrátu a mám to namíchaný jedna ku jedné. Jeden díl profesionálního substrátu, originál, a jeden díl rok použitýho substrátu. No a podívejte se, tak je to tady takhle pěkně nachystaný, provlhčený, utužený a nemá to chybu. Tady do toho přijdou papriky vysázet. To je připravený pro tu paní do Prahy, které jsem slíbil, že jí to osázím. No a hnojení. Já používám teda
Universal Blue, ale já se vrátím zpátky, jak to dělali staří zahradníci. Jaký co používali? Zákazníci hodně říkají, my používáme koňský hnůj, kobylance. To je sláma. Já mám kamaráda, s kterým kšeftuju, ten si nabere rok starý substrát a doveze mě kravěnce. Čerstvý kravěnce ze sena. Ze senáže. To nemůže být, ale ze sila. Kravěnec ze siláže a je to pohřeb pro kytky. No a tady vidíte suchý kravěnec. Paráda. A to budu podkládat pod zeleninu, pod rajčata a pod další věci. Co bych vám ještě měl sdělit? Těch konstrukcí tady mám velkou spoustu. Tady mám takový speciální, to je můj vynález, to je můj produkt. To je konstrukce, tady je miska na 12 litrů vody a tady se vysadí, do toho vysázím kytky. Nebudu tady sázet žádnou zeleninu. Kytky, tak aby to dělalo kolem domu parádu. A mám tady těch nádob. 3, 7, 8. 8 těchto nádob osázím květin. A tamhle 9, 10 jich mám celkem pro tu paní do Prahy. No, tak já myslím, že jsem tak všechno řekl. Na jaře jsem si připravil konstrukce na rajčata. Objednal jsem si jich hodně a musel jsem objednávat další várku, protože mám všechno vyprodané. Lidé jezdí zdaleka, zhlíží na videa, no a potom teda to mizí. A hlavně to lidi chválí. Takže já prodávám tady tu konstrukci, do toho dám substrát, můj substrát originál. Když přijedou sem ke mně, takže když si koupí 3 ty konstrukce, tak já dám, to je 50 litrů, takže to je 150 litrů, tak já dám 2 pytle substrátu k tomu, aby to sázeli do originál substrátu. Tak, teď už by to mohlo být všechno a myslím, že jsem na nic nezapomněl. Listový hnojivo Altron Silver, kravěnce, sušených mám málo, většinou mám čerstvý kravěnce. Já bez problému vezmu kravěnec do ruky, to mě nevadí. To je prostě je to paráda, já to vím, jak to dělali staří zahradníci. A ten můj jeden, ke kterému jsem jezdil, už tady není mezi nama, tak pěstoval okurky salátový. Nazbíral si těch kravěnců, chodil po domech, tam, kde měli krávy. No, pak vznikly JZD, no a nazběral si kravěnce. Krávy byly krmeny siláží a okurky mu odcházely. Takže to je takováhle zkušenost. Tak, to by bylo všechno. Já se těším, že si přijedete tady pro tyto konstrukce a že začnete sázet i rajčata. Jo! A zapomněl jsem na jednu věc. Vy si můžete do této konstrukce vysadit 6 rajčat tyčkových. Pak je povedete na jeden výhon záplavu všeho. To bude vyset rajčat bez problému v jedné nádobě. Takže i neroubovaný rajčata teď nabízím. Takže když přijedete, tak si nakoupíte rajčata. No a mám rajčata Tornádo a udělal jsem takový menší pokus. V Device květináčku je 5 rajčat Tornád, 5 rajčat v jednom květináčku. Jsou asi takhle veliký, tak vy přijedete dom, vy si je vysypete, rozdělíte, vsadíte si je do tady té nádoby, a už to valí. Jak to přesadíte, rajče je velice vitální rostlina, ta rychle narůstá. Takový rajčata, jak vy vysazujete, takhle veliký, to je jako pro mě jako nepřijatelný. Já potřebuji rajče, aby bylo nízký, aby startovalo od zeme, aby už v této výšce
Vy vysadíte rajče, pak je máte dlouhý a máte plody tady, no. Tak, asi tak. Tak to už je dneska všechno kolem pěstebních nádob a rajčat a já se těším v Boskovicích. Naschledanou.